Tahovou party včerejšího kola, kde po velkém boji vyhrál Rainer Buhmann s Ervinem Tothem. Německý velmistr předvedl velkou trpělivost, kterou bohužel neměl černý hrající Ervin Toth a nakonec postoj více než 100 tazích podlehl v pozici, kde vlastně byl velmi, velmi blízko remíze. Dá se to pochopit, hrát 100 tahů je vždycky velmi náročné, obzvláště ten bílý neriskoval nikdy v žádném okamžiku nic. Partie celá byla velmi zajímavá. Jestli chcete, jak se můžeme se podívat, protože to zahájení bylo rozhodně atypické. Toto je taková velmi... vypadá na jednu stranu pohodová varianta za černé, ale bílý zahrál velmi zajímavě. Kůň B5, dáma B6. A teď přišel tak velmi zajímavý C5. Myšlenka je taková, že po C5, D, C5 přijde střelec D2, věž C1. Pozice, když se podíváte, tak kde je problém černého? Černému chybí dva tahy do rošády, kůně v 6 rošáda. A tady po C5 bílý se snaží okamžitě využít toho náskoku ve vývinu. Kdyby ten černý to zval pěscem, tak pro změnu přijde střelec F4. A zase s myšlenkou jezdec C7 využít to postavení. Černý zahrál dáma C5, střelec D2, dáma B6, věž C1. Teď už hrozí kůň C7. A vidíte, jak bílý má obrovskou převahu ve vývinu, ale pozice je absolutně nejasná. Černá pozice překvapivě drží. Party. To dopadlo tak, jak uvidíte za chviličku, že bílý... že černý má dvě figury za věž, má špatně postavené všechny figurky, má špatného krále, nedokončil vývin, ale pro bílé je hrozně těžké prorazit, což se mu nepodařilo. Tady ta pozice je furt okolo roviny, protože král už jde na G7 a černé figurky se vyvinou. To se stalo, teď bílý už přešel, černý neměl hrát asi král G7 tady. Tady černý bílý už přešel do koncovky s nestejnými střelci, s pěšcem více. A vznikla, za chviličku nám vznikne pozice, o které se budeme bavit. Tady jsou nestejní střelci, střelec na E5 stojí skvěle a ta výhoda bílého je malinká, to je velmi těžké ji využít. Takže vznikla koncovka, dvě střelec proti dvě střelec, bílý má pěšce více. Teď je otázkou pro černého, co udělá s tou věžkou, protože ta stojí špatně, takže černý hned jde zpátky. A tady vznikla koncovka nestejných střelců, která dle mého je remízová, ale uvidíte, kolik možností ta pozice skýtá. Tady zahrál bílý krásný tah, který mu zase otevřel možnosti. Zahrál G3. Což se nabízí na jednu stranu, ale ta myšlenka není zebrat na G3, ale H4. Tím si bílý vytvořil volného pěšce, protože když bude mít dva pěšce volné, jednoho tady z těch dvou na dámském křídle a druhého na háčku, tak samozřejmě má šance vyhrát. Černý donutil bílého postoupit pěšce na černé políčko a teď vypadalo všechno, že bude remíza, protože bílý nemá kam jít a teď překvapivě, to moc nechápu, se černý rozhodl dát toho pěšce G3. Teď měl normální střelec E1, myslím si, že by to měla být remíza. Samozřejmě ještě ho čeká boj, ale ten pěšec na G3 je hrozně silný. Přišlo střelec D2, pozice je asi stále remízová, ale zase to dalo pěšce tomu bílému a bílý má šance. Takže černý král, bílý král hledá cestu, jak se dostat do té pozice toho černého, tam řádí ten černý střelec a bílý těch možností nemá moc. Teď hezky tak střelec G4 vylepšuje, střelec se samozřejmě jde vzít kvůli H6 a bílý si postaví dámu, černý střelec ho nechá.